Takže... Tady je teda kotel, nebo je tady nějak v domě? To je centrální topení. Centrální, takže i teplá voda centrální. Je teplá voda. Mhm. Tak teďka ještě nafilmuju ten východ. Ano, tak já když to takhle, když budete za rohem, tak já to vezmu takhle rovně, nebudu se koukat za roh. Ano. A tady je vedle teda taky ještě byt, jo? Ne, tady je technický zázemí. Mhm.